Neregistrovaní tenisté v Hlinsku uspořádali tradiční únorový turnaj v hale. Tentokrát poprvé v nové nafukovací hale TK Hlinsko na místních sportovištích. Turnaj se odehrál během soboty 28. února pod názvem Krutý Chopo Drive. 10 našlapaných dvojic si to nejdříve rozdalo ve dvou skupinách, každá s každou, na dva super tiebreaky do 10 bodů a posléze v hlineckých sklípkanech také na super tiebreaky s tím, že za nerozhodného stavu se hrál malý tiebreak. Nakonec vykrystalizovalo následující pořadí. Vítězem se stali hamerští jelci, tedy dvojice Benz Havel, kteří ve finálové bitvě porazili spartianskou jízdu Bonaventurových 2-1. V zápase o třetí místo vyhrála dvojice Kladruby v Kleci ve složení Ježek Čermák 2-0 nad Blaškovcema, což byli Mirek a Pavel Blaškovi. Na dalším pořadí se jako pátá umístila solární medovinka dvojice Puchýř Seifer. Šesté místo si odnesla první cenová dvojice pánů Zahálky a Lédla. Sedmí skončili pingpongoví pstruzi ve složení Škarvada a Černý. Osmí Černí koně Filipusis a Říha. Devátí veteráni Poula a Hudeček a desátí přespolní Kalous s Burešem. Všichni účastníci byli odměněni drobnými cenami od přátel bílého sportu a slíbili si naschle na dalších podnicích.